Čaute lidi, toto je první part mýho let's playe z Minecraftu. Já se jmenuji Starfight a jestli hned se ptáte, až se budete dívat na toto video, proč mám už železný krumpáč, nějaký trošku kousek brnění, je to z toho, že já jsem sice natáčel, ale Fraps mi to nevzal. Takže se vám omlouvám, že byste neviděli, jak jsem našel tuhle jeskyni, jak jsem si udělal barák a tak dále. Takže budu natáčet asi první 4 party budou v téhletý jeskyni. Protože jako mně se to hrozně venku laguje, takže. Mám tady diamanty, napište mi, jestli je mám vytěžit nebo ne, ale já si je spíš vytěžím, ale jsou jenom 2, takže z nich ještě nic dělat nebudu. Tadyhle vidíte, jak jsem kopal, je tady hodně redstone, pokoušel jsem se najít další diamanty, takže jako doufám, že vám to nevadí, že takhle jsem to pokadil. Já se jmenuji Starfight. Hned vám říkám, nedávejte mi komentáře, že kopíruju jména a tak dál. Když se jmenuji Starfight, ne Starlight. Je to dobrý let's player, jako je, ale nekopíruju jména. To mi taky nepište, že prostě kopíruju jména. Já se jmenuji Starfight a on Starlight, to je něco jiného. Takže teď tady budeme 4 party, budeme v této jeskyni, budu hledat diamanty, budu možná těžit offscreen, potom vám až se dostaneme odsaď, ukážu, co mám v bedně, mám tam i postýlku, jako trošku, jako omlouvám se za lagy. Napište mi do komentářů, jestli má vůbec cenu dělat tyhle let's playe, protože můžete mi to vydivně lajkovat, teda ne vylajkovat, dislajkovat, nebo jak se to jmenuje, takový ten, no blablabla. Takže ukazuju vám, tady mám hodně koblu, fakt hodně, jak jsem těžil, pár redstoneů, pár ironů, tadyhle 5 zlata, 2 dřeva, to mi teda fakt vystačí, 7 stoneů a ještě 11 iron ore, takže nevím, jestli budu dělat to, jako dělá Minecraft, že Grange mining, ale nevím. A to až budeme bydlet to venku. Tady prostě první 4 party budeme uvnitř, tady v té jeskyni. A došla mi lopata, ale to je nevadí. Taky mi napište do komentů, jestli mám pokračovat, jestli mám mluvit nějak vtipně, jestli to má cenu tohle, jestli mám vytěžit ty diamanty, nebo jestli se mám počkat. Ale já bych je podle mě vytěžil. Ale fakt, je to na vás, na vás. Nebudu moc zábavný, protože jsem plný kopyto. Jo, kopyto, ani nemám skin. Jo, koukejte, bude brnění, úplně pro, víte, pro. Mžourám, jaký dobrý. Umí brejle za chvilku. Že bych viděl iron? Oh yeah! Máme další iron. Nebo já mám iron, vy ne, vy si jenom koukáte, jak ho mám. Mně se to trošku laglo, laglo, spelovat bych fakt nemohl. Ne, já to nebudu kopat takhle, už se mi to jednou stalo. No, to se mi stalo, že takhle jsem kopal železo a najednou bum do lávy. Oh yeah, a já byl trochu sticho. Já jsem prostě promluvič.
a pro myslitel. Taky úplně good job. Říkám, že i ty páty budou kratší, protože a teď si ani nespomínám, kolik mi YouTube dal, jak můžu mít dlouhý video, takže mi do komentářů napište, když tohle je můj první let's play, ale už tam mám 2 videa, tak mi napište, kolik mám limit video, protože já to teď tu chvíli fakt nevím. Já to nevím vůbec. Budu teď natáčet 10 minut. Tohle video bude trvat 10 minut. Nějak přibližně. Takže jako mně se to laguje. Doufám, že vám to vadit nebude. A víte co? Já se ty diamanty nebudu těžit. Vy mi to potom napište do komentářů, jestli si je mám nebo nemám vytěžit. A mně se to laguje. A teď dávají Simpsony, vůbec nevadí. Takže hop. Úplně like a boss, víte, like a boss. Já vůbec nejsem vtipnej, to je úplně k prdu. To je mi k prdu. Dělat let's play a nebejt vtipnej. Napište mi fakt, co s těma diamantama, já vůbec nevím, co s nima. Jestli je mám natočit, přetočit, otočit, zatočit, vytočit a tak. Oh yeah, I'm big god. Hele, co to vidím? Hofinko. A já neumím Minecraft. A budu mít komentáře, že jsem páko. Já tyjo nevím, ale já nevím, jak dlouho natáčím, ale za 2 minuty budu končit. Že jsem nahrával ve 23 a teď už je 32, takže já za chvilku skončím. A těšte se potom na druhý pád mýho let's play. Omlouvám se, že jste neviděli, jak jsem spadnul do lávy, jak jsem šel spát, jak jsem přišel o hlad, no a tak dále. Doufám, že se vám tenhle let's play bude líbit, já sice ještě nekončím, budu tady chvilku těžit. Jako tenhle let's play, první 4 let's play nebudou zábavný, protože budu jenom v téhle jeskyni. Protože mě se to laguje 2x víc, venku se mi to laguje 2x víc než tady. A to jako koukněte se, jak se mi to laguje tady. Jako úplně ústupku to přísně lagy. Já budu mít takový redstone. Já nevím, co s tím redstonem, neumím s redstonem. A to mám ještě tu mapu test redstone. A zatím mi tam vyšla jedna věc. A úplně začala technická, takže jako fakt nevím, co s tím redstonem budu dělat. No, došel mi krumpáč, je 33, tak čaute, já možná budu hrát trošku off-screen, tak ahoj.